Ahoj, já jsem David a tohle bude můj stromek. Líbí se vám? Tak prosím, tady je velký strom, 2 velký stromy. Líbí si vám, taky vám ukážeme kam. Tady je u nich. To je schod. Chcete? Tady něco. A když chcete, tak my vám ukážeme ještě jednu věc. A to je sklep. To jsou schody do sklepa. Jo. To je sklep. Jste rovnější, jestli chcete. Tohle je klacek do sklepa. Tady bydlí pavouk. Takže potom tady, to je, a tady jsou cíly. Tady to je podřub. Něco nevím, co to tohle je sklep. A vlastně, tak tady, to je teda hezky. Co? Tohle je chata. Jo. Žádujete, mám ti ukázat. Mám z cechu. Tady jsou dveře, ale ne do chaty. A to má ještě. A to je okénko do pokoje. To jsou. To je bílý. Potom, tady. Mám okénko. Tady. To je hejný. Co? Teď to je, to už, to jak, a to jsou dveře, Ježíš, vy nahráváte film? Už, je. A ta normálně, tak teď, jdeme dovnitř, tady je, prostě normální postel, tady jsou schody, a tady je nička, ani konec, tady mama, tady je táta. Tak co? Taky, já se najít.